Dneska tady máme Don't Press the Button, neboli nemačkej ten čudlík. Jo. No ale ještě předtím nezačnem, tak tady mám pro vás takovou jednu novinku. A to 3 nové Roblox merče. Ano, přesně tak, trošku jsem se nudil a vyrobil jsem 3 nové merče v Robloxu. Tenhle fialový merč už určitě všichni znáte, ale neznáte určitě tenhle krásný Attack Bad Shirt, že jo? Tenhle merč určitě znáte z mého krásného e-shopu na Relgeeku. Je to ten nejprodávanější a nejoblíbenější vlastně váš design merče. Takže tohle jsem tady vlastně dal do Robloxu, abyste si ho mohli koupit i v Robloxu, když ho máte třeba v reálu. Potom tady mám taky moji krásnou mikinku nového designu merče, která se mi fakt hodně líbí. Máme tu na zádech netupírka a máme tu vepředu Bird of Hope, neboli zrození naděje, takže taky hodně super mikinka. A potom jsem si říkal, že bych tady dal něco vánočního. Proto jsem udělal tenhle krásný netupíří vánoční svetr a myslím si, že je docela fajn. Veře to vypadá fakt hezky, protože takový je hezky červený a je to prostě hezky, OK? Teda aspoň pro mě. Takže snad se vám taky líbí a všechny tyhle merče máte dole v popisku videa, tak si tam určitě podívejte. Tak jo, a my jdeme klikat! Jo, a ještě dej like. Hned. Jo, a dole v popisku ještě můj reálný merč, taky můžeš třeba pořizovat tyhle krásný náhrdelníky. Dík. Tak jo, jsem už veře a za mnou je ten krásný čudlík, to krásné tlačítko. Svítí zeleně, no a nám zbývá co? Nás zbývá jenom na něho kliknout a uvidíme, co se stane. Tak jo, oh my god, OK, jsou tady nějaký lasery, máme to asi přeskakovat, máme přežít, musíme jít pos... On umřel, kámo. Tak to není dobrý, protože to je docela... Ta týpka podvádí. Viděli jste tu týpku? Koukejte na ní, jak podvádí? No nepodvádí, ona je chytřejší než my, sakra. Ona nás přechytračila. To je frajerka, to je libovej frajer tohleto. A dobrý plán, jako fakt dobrý plán. Kámo, tady je moje socha a bez hlavy? No ale aspoň tam vidíte můj krásný svetr v Robloxu, no. Tak jo, vidíte, jak to vypadá, že? Moc se mi to líbí, tak jo, mačkej. Oh damn, musím dát bacha. Musím dát bacha, dobrý, nezhodilo nás to, jsme v pohodě. Tady byla nějaká lavina nějakých, asi nevím, co to bylo, nějakých kamenů, kámo. OK, tak co to bude dál, zmáčknu? Asi nemáme to stoupat na tyhle červený čtverce. Dobře, snad to zvládneme, já tady budu chvilku stát a možná takhle jako přežijeme, že jo. Tak jo, už se tady docela připojili lidi a dobrý, už jsem tam stál trošičku déle. Dobrý, zatím v pohodě, zatím tady jsem docela safe. Tam ta týpka, když ne, já jsem chtěl skočit! Ne, zase jsem dead tady se slečnou. Oh, co to máme? Máme bublinku, máme asi klikat, nebo co mám dělat? Lidi, a kde mám brýle? Aha, tady můžem skákat. No jo, tak to jsem neviděl, toto ještě nebylo. OK, ale kde jako můžem skákat? Tak skočíme sem, máme krásnou bublinku. A! Ataku, soustřeď se na tuhle hru. No jasně. Neviděli jste to. A tentokrát tady máme Supermanáka. To si dělá srandu. Superman? Co nám chce udělat? Doufám, že nás nechce zničit. Kam letíš? Kam já se bojím, že nám něco udělá. Ježiš, jak lítá. Jseš docela pomalej, Supermane. To je všechno? To byl jenom prostě Superman? Tak jo, klikáme. A co tady... Wow. My jsme se prostě na tuty postali. Jako wow, skvělý čudlíček, úplně nejlepší, sakra. Dobře, zmáčkneme znova a... my jsme v nebi! Konečně jsem se tam dostal, ano. Ale počkat, to znamená, že jsem mrtvej. Ještě jsem toho hodně nestihl. No dobrý, to bylo teda krásný a co máme teda dál? Zmáčkneme čudlík a máme si vybrat nějaký corner, takže nějaký roh, aby jsme tam třeba zůstali a snad se nepropadne, takže dobrý, sakra. Tak to je hustý, OK, teď si asi vezmeme červený, protože tomu trošku věřím, protože mám červenou tuhle bandánu. Snad můžu věřit červené. Yes! Nice, super. A teďkom asi budu věřit žluté, protože k modré úplně nedojdem za ty sekundy. Takže jdeme na žlutou a budem věřit žluté. Nebudem věřit žluté. Vůbec nebudem věřit žluté. Už ne, už nikdy víc. Wow, on to někdo zmáčkl, je tady nějaký zemětřas. Zemětřesení, kámo. OK. Dobrý, kdy to přestane? Wow, mně se tady klepe celá obrazovka, sakra, z toho. Co tady za knihu? Nevadí, zmáčknem znova. Tady mám nějaký parkour, to se asi bude postupně třeba rozpadávat, tak to radši rychle. Ne, dělá si se mě srandu? To bylo úplně na schvál, sakra, tahle hra mě nemá ráda. A zas to zmáčkl. Ne, Piggy, kámo, co tady já, Piggy? What? On nás zabil jako třeba hned? Oh, ježiš, Piggy, nech toho. Piggy, on je nějak rychlej, Piggy. OK, já zdrhám, beru tady coiny.
a zdrhám netka. Kámo, tady může být i Piggy, tak to je hustý. Oh my god, závody, závody. Já budu první. Já budu první. Jdeme na to. Tak jo, speed, pojď. Jo, jdeme. Budem první. Super, jdeme. Yes, pojď. Pojď, kámo. Je, počkej, ještě tam musím do... v cílový rovince. Yes. OK, haha, noobs. Tak to jo, noobe, kámo. Oh my god, tady máme takový far... Aha, já si myslím, že do nich můžeme nastoupit, víte? Já jsem neviděl, že to je něco jak to, jak chodíte tou kačenkou nebo tou slepicí přes tu silnici. Já jsem neviděl, že to je tahle hra. Crossy Road, ano, Crossy Road se to jmenuje. Ježíši, OK, tady máme nějaký červený Lamborghini, asi doufám, nebo Ferrari, I don't know. Co bude dál? Oh, máme tady jinou věc. Get to the safe, OK, takže voda bude stoupat a my se máme teda dostat na nejvyšší bod téhle mapy. Takže to snad zvládnem a snad nás voda neschramstne. Yes. Já jsem idiot. Dobrý, já jsem to dal, Jak jsem to zvládl teďka? Však já jsem měl umřít. OK, vůbec nejsem cheater. Nejsem. Nemám nějaký výhody, že jsem youtuber. Vůbec ne. Ne. Další věc, tak dobrá, tak jsme nevyčerpali všechny věci, co tady jsou. Půjdeme po modré. Tady jsou moje oblíbené dvě barvy. Tadle růžová, tadle modrá. Hustý. Tak jo, a my se takhle jako... Tady má někdo... My to zvládneme. Tak, jsem první. Počkej, jo, tam mám jako dojít, jo? Aha, já tam mám se jako trefit, to jsou něco jako šipky. Dobrá, tak to snad nějak zvládnu. Zkusíme to ještě jednou. A já jsem to chtěl zkusit, já jsem chtěl být... Lidi, vážně? Já se ani nestínu spavnout a prostě spadnu, no tak to je teda dobrý, no. Pojď zkus to, holčino. Trvá ti to, holka. A on umřel, ten týpek, co si kupuje všechno za Robuxy, umřel. Dobrý, easy. Tak další věc. Co to je za atomovko? Jo, teď mám ty bublinky, to jsem předtím nedával, takže teď to snad dám, ty bublinky. Já jsem tak slepej. I v Robloxu, já neumím hrát ani Roblox, sakra. Yes, oh my god, tak to bylo těsně na roh. Dobrý. Yes, jsme docela vysoko. Půjdeme radši postupně, aby jsme zbytečně nepadali, že ale byl jsem jako dost nahoře, nebylo to špatný. Nebylo to vůbec špatný. Trampolína! Počkej, jak se skáče. Jak jako mám skákat? Mě to nějak nefachčí, lidi. Mě to nějak nejelo. A tady někdo umřel. Další věc. Jasně, já vím, co máme udělat. Ha! Vidíte? Cheaterino, víš co, ale já nebudu noob. Já to zvládnu! Žádnej noob atak! Pojď, kámo, to zvládnu jak nic, jsem pán, pojď! Yes, jdeme na to. Yes, aspoň není nuda. Speedrun, kámo, trénuj na parkoury. Doufám, že se to neroztočí ještě víc. OK, tak to jsem zvládl. Dobrý. A další tenhle týpek, co on vůbec, musí si vzít tenhle? Wow, já jedu na... Já mám ten, jak se to jmenuje, sakra? Wow! Já mám savej, ale já nevím, jak se to jmenuje, lidi. A můžu od toho odejít, plus? Jak z toho můžu odejít, prosím? Jak z toho můžu odejít? Ano, jmenuje se to asi savej. Pokud se pletu, tak jsem naprostej šulínek. A tentokrát tady máme nějaký horor. Co to bylo? Taková tma? Taková tma najednou? Dobrá, tak v pohodě. Týpek má velkou hlavu a vybuchne mu. Mu vybuchne hlava. Koukejte na něho. Boom. A další Piggy, nechte mě prosím mít. Piggy Stone, tady je Piggy Stone. Počkej, já jdu k němu blíž. Už jsem chtěl k němu jít blíž. A další tornádo, ne, já se to nestihl. Já jsem nestihl jít dál. No dobrá, dámy a pánové. Nevím, jestli tady budou ještě další nové věci, ale zkusíme ještě pár posledních a uvidíme. A další tsunamka, víte co? Já se tady nechám teda... přejet tsunamko, dámy a pánové, a myslím si, že to tady už ukončím. Tak dámy a pánové, doufám, že se vám tohle veliko líbilo, doufám, že se kouknete na nějaký můj nový adventure vloxu, je to docela fajn, líbí se mi hodně tenhle svetřík, takže určitě dole v popisku. A jinak mějte hezky, užívejte zbytek dne a já se těším u dalšího videa a teď budu dead. Mě to nezabilo. Tak jo, mějte se hezky, užívejte zbytek dne, já se těším u dalšího videa a učet prosím, ahoj!